Dívej, ty vole. Mě strašně baví, že tady se z mojí výškou půjdu až takhle nahoru. Wow. Cítím se jak tady král, ty vole. To vlastně neviděl, ten sprdeli. Ne, prostě to auto jako na zrychlení Fabie si to dá, jo. Ukaž nám dáme Fabii. A co dělá, jo. Naučíme to smazat. Tady je okýnka, zavřeme okýnka, dívej. Ale zdá, tak jdem. Jo. To nedělalo. Jedna sedmičkou, do samozřejmě 16 válec. Má to 3 režimy, ekonomii, pak je tam, nevím co tam je, pak je tam, nevím co tam je, pak je tam, nevím co tam je.